V životě každého člověka občas přijdou těžké chvíle, kdy je potřeba rozloučit se s něčím starým a přijmout nový výzvy, který život nabízí. A jedna z těch nejsmutnějších chvíl přichází právě teď, protože excelent kolej roku 2014 je ve finále a mě to strašně mrzí, protože jsme strávili spoustu času a točili jsme ty videa skvělý a objížděli ty koleje a viděli jsme se. Jste hlasovali, bylo to super. No, pobrejčíme jindy, jo. Hele, máme pro vás 8000 piv Excellent od Gambrinusu a 3000 baget Simply Fresh vodáme. No ale vyhrál kdo? Vyhrál jste to zase vy. Hartnoc, Liberec. Jdeme vám to dát. Nažerte se. Dobrý, klídeček, dobrý, dot, končíme. Ten lidem úplně jeve, kámo, blázni. Tak jdeme na to. Tak já to spouštím, 3, 2, 1, go.